tu kalku, jak já jsem přinesla to kafe. Jo, tak halka úplně. Jo. Kou servíku bych nedělala. Pediment. Jo. Ještě to něco dořekněte. To nějaký moc ostrý. Jak to říkám? Veču. No, je to velký chudák, no. Jo, no. Takový typ, že jo. To je. Jo. To je divný, ne? Kam jsi to dělá? Já říkám. Ty ze mě děláš srandu. To urazili obala. To nebože, proto chytě to. Počkej, co děláš? No se rozlučte. Teď. Jdeme dělat. Jo.